Čau, já jsem Steak, vítám vás u tohoto takového hodně speciálního, ale i zároveň retro videjka. To, na co se teďka budete dívat, jsme s klukama Luke Fringe, Malakem a Atim točili, myslím, tak před 2 rokama večer po večerce na dětském táboře. Upřímně do stříhání tohoto videa se mi moc nechtělo, ale nakonec to tady máte, tak si to fakt jako užijte, berte to s rezervou a pokud sem stihnete nahnat 20 000 lajků, tak vám ještě tenhle sem týden hodím druhý díl. Protože prvním dílem to samozřejmě nekončí. Enjoy! Tohle bude prdel. Jak se tyto prostory nazývají? Z a J. Správně. Šedý hráč propil všechny 3 strany. Na mě jde dávivej reflex. Ale žám. Napadlo mě to. Co se to tady kurva děje? Čau, já jsem Steak. Já jsem Filip. Já jsem Luka. Kuba. A my jsme Kokoti. A my jsme Jackass. Klasika, jsme na Geekcampu, takže budeme točit prostě chlastací videa. A rozhodli jsme se, že si to obzvláštíme, takže aby jsme nepili panáky jen tak jako na prasáka. Takže tady máme hrací pole AZ Quiz. Všichni to znáte. Budeme si tam klasicky pokládat políčka, jde o to, aby se spojily nějak všechny 3 strany a bude se hrát vždycky ve dvojicích a ty jsme ještě nevylosovali, to pak vylosujeme. Budeme se házet kostkou a tady jsou nějaký otázky, které když odpovíme správně, tak si tam dáme to naše políčko a když špatně, tak budeme pít panák piva. Já předpokládám, že těch panáků piv za to jedno kolo vypijeme třeba 20, protože fakt nebudeme asi vědět. A na konci se to sčítne a ten, kdo prohrál, tak bude pít pěkně panák silnýho, pravýho kubánskýho rumu. Tak vy dva začnete, já vám to budu číst. Tak Luke Fry bude číst otázky Čmelákovi a já budu číst otázky a ty. Jasný. Takže máš oranžový. Raz, dva, tři, teď. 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 Začínáš. Tak mám 2 a chci tohleto prostřední. Druhá otázka, jo? Muska domestika je 2křídy létající hmyz, který žije v blízkosti člověka a může být i přenašečem infekčních chorob. Jak zní české rodové i druhové jméno tohoto hmyzu? Moucha domácí. Vhod? Mhm. A neuděláme to ještě tak, že ten, když to hodně správně, tak ten druhý pije panát piva ještě. Ne, já si myslím, že toho bude dost. Aby každý kolo plný. Já si myslím, že budu pít dost často. Tohle políčko. Hážu kostkou a mám 1. Jedničku. Kterým odborným termínem na V označují jazykovědci samohlásku? Povězte toto slovo pocházející z latiny. Je to vokál. Wow. 2. Další. Který kočko? Tohle. Eligia repens z čeleti lipnicovitých je úsporným platelem. To je. Nebo dílo výběžkaté oddenky se bohatě větví a vytváří mnoho vegetativních pupenů. Jak zní aspoň rodové jméno této trávy? Product placement. Pír plazivý. Ty jsi neviděl pír plazivý? Tohle políčko chci. Jo. To se mi líbí. Tak si hoď. Hážu si 1 opět. Se. Obilí se dříve mlelo pomocí kruhových kamenů, speciálně k tomu upravených. Jak se těmto kamenům říkalo? Nažet. Žábry. Píčevina. Je to žerno. Žerno. Dne 22. ledna 1905 carské vojsko v Petrohradu střelbu rozehralo pokojný průvod dělníků a jejich rodin, přicházejících s prosebnou peticí k caru Mikulášovi, pod kterým názvem tento incident, při ním zahynulo téměř 1000 lidí, vstoupil do dějin. KN. Já jsem se nenapil. Tak jsem napítá, byla to krmová neděla. Wow. To byla včera. Tohle bude prdel. Já chci náhradní za tohle. Tak dáváme otázku. Chceš otázku nebo kamenušky? Kamenušky. Raz, dva, tři, teď. Já získávám první políčko. Dáme otvírák. Ty vole. Wow. Počkej, já piju vlastně, že? Tohle bude prdel. Házím, jo? Na tohle jedu. Mhm. 3. Nilské vodní dílo v Jižním Egyptě stavěli na přelomu 19. a 20. století Britové. V letech 1960 až 1970 byla postavena nová nádrž, kvůli které byla přestěhována řada starověkých památek. Jak se nádrže souhrně označují? A, P. Anubisovy potoky, vole, nevím. Těsně vedle. Aslánská přehrada. Skoro. Tak já hraju o tohleto políčko. Nedaleko Teplic nad Bečvou na Přerovsku se nacházejí podzemní prostory s jedinečnými krasovými jevy. Také jsou nejteplejší u nás, mají stálý 14 stupňů. Jak se tyto prostory nazývají? Z a J.
Správně. Drápské svědničky to nejsou. Chceš odpovědět, Šmiláku? Ne. Jsou to zbrašovské aragonitové jeskyně. Největší turecké město, ležící na dvou kontinentech, vystřídalo v historii několik názvů. Uveďte alespoň dva ze čtyř. Konstantinopol, Istanbul. Ano. No, první správná. Dva. Tak já tady za tohleto. Místnost přízemí paláce či zámku, otevřená přímo do zahrady, se v evropské architektuře používala zejména v období renesance a baroka, kterými původně italskými slovy se taková místnost označuje. ST. Sala terena. Suterén. Suteréna. Já za chvilku dojdou šedý, jako ty. Označujeme tak žurnalistu, který je oficiálně pověřen zastupovat svá médium na určitých politických, společenských či sportovních akcích, z nichž podává zprávy. Jak se takovému pověřenému zástupci tisku, rozhlasu či televize říká? AN. Akreditovaný novinář. To bychom mohli vědět. Jako to, jako, no. Asi jsme úplně blbí. Já myslím, že vyhrála šedá, vole. Ještě nemá splenou, ještě dám tuhle z tu, ale. Ještě dám tuhle. Tak. Jedna. Z Japonska pochází umění pěstovat miniaturní rostliny, keříky či stromy, jak se zmenšeným dřevinám říká. Na B. Bonsai. To jsem si říkal, ty vole, že ani tohle. Jsem si říkal, ať to neví, vole. Začínal jako herec v dětských filmech. Dnes je to především režisér, z jehož dílny pocházejí filmy jako Requiem pro panenku nebo Rebelové. Řekněte celé jméno tohoto umělce. Rebelové. F. Filip Branč. Správně. Tyhle, ty jdeš. Tak jo, tady. Je to druh hudební melodické ozdoby spočívající v rychlém opakování dvou sousedních tónů. Jak se tento chvějí tón nazývá? T. Pět. Triangle. Piu. Šedý hráč propil všechny tři strany. Nejstarší mužskou řeholi v Čechách založili roku 993 biskup Vojtěch a kníže Boleslav II. Jak se toto benediktské opatství nazývá? BK. Brtrská koruna, vole, nevím. Břevnovský klášter. Tak já dávám náhradní tady. Asi 800 km od Madagaskaru leží v Tichém oceánu ostrov sopečného původu Mauritius. Jak se jmenuje hlavní město ostrova Mauritius? PL. Perlová lhota? Já nevím prostě ty. Správně. Děkuji. Takže náhradní nevíš nic. Já dávám náhradní za tuhle. Jedná se o oblíbené vánoční pečivo v podobě malých prohnutých kousků obalených v jemném cukru s charakteristickou chutí. O jaké pochoutce byla řeč? Řekni perník. Jak se v geologii nazývá hnědé uhlí, které si uchovalo strukturu dřeva na X? Xenon, já nevím, vole, on tam má vánoční rovničky, vole, já tady vole nějaký dřevěný uhlí. Ty tady máš ksilit. Já si vezmu tohleto normálně. Počkej, vyskáváš políčko, hraju já. A jo, vlastně. A nebo je. Na severozápadě Slovenska leží na řece Váhu krajské město, jak se jmenuje? Je to na Žil. Žilina? Správně. Dva. Pravidla v zadní části letadla se nachází zařízení sloužící k průběžnému záznamu letových údajů, rychlosti, výšky a pozice letadla. Záznamu rozhovoru posádky, jak se zařízení nazývá, čs. Jak se označí vojenské konflikty mezi Francií a dalšími evropskými státy, které ukončila bitva u Waterloo v roce 1815? NV. Takový. Napoleon. No, no takže... Japonské války! Správně! Wow. Tuhle, jo? Jo. Jednu z posledních šancí, tyhle. Tato dobrovolná organizace zdravotní služby byla založena s cílem pomoci raněným a nemocným vojákům za války, zajatcům i postiženém obyvatelstvu nebo při přírodních katastrofách. Jejich zásady byly vypracovány na konferenci v Ženevě roku 1863, o kterou organizaci jde? Čuku. Ano. A máme tu vítěze. Pan Čmelák pro všechny tři strany herního pole a proto postupuje do finále. Tak si ještě vypadáky. Jo, klid. Tak díky za hru. Fakt jsem si to užil. Děkuju. Zase se připadám o něco chytřejší. Na mě jde dávivý reflex. Tak jo, jdem na druhé kolo. Můžeš začít. Mám začít? Čtyřka. A políčko? A políčko chci tady tu prostřed. Nejznámější dílo ruského skladatele Borodina obsahuje skladbu Polovecké tance, často uváděnou samostatně. Z které opery, autorem nedokončené, tato skladba pochází.
K.I. Král Ivanov, nevím. Kníže Igor. Kníže Igor. What the fuck? Pepanák zdarma. Já si vybírám Jakube, tuto. Jakube, vybírejte políčko. Ne, tuto. Ne, tuhle. Pomocné měřítko je posuvné podél hlavního měřítka. Používá se k určování desetin i ještě menších částí dílku hlavního měřítka. Jak se toto technické zařízení nazývá? Na písmeno N. Nevím. Pane Lukáši, máte zájem o poličku? Já nemám sebemenší tušení. Je to Nonius. Já jsem to ale tušil. Pojď, potřeby získává nikdo z hráčů a na řadě je pan Lukáš. Každoročně počátkem roku vystupuje prezident Spojených států amerických před kongresem a pronáší řeč o svém programu. Jak se jeho tradiční poselství nazývá? ZOSU. Práva o stavu u Unie? Jo. Cože? Já si prdel. To jsi věděl? Ne. Unii jsem absolutně typnul. Tato hmota vzniká vypálením a drcením žárovzdorného jílu, obsahující maximálně 45% oxidu hlinitého. Jak se drti, která se používá na vyzdívky pecí a topenišť, říká? Já nevím, vole. Šarpa. Toto není správná odpověď, pane Lukáši? Maria, nevím. Tak pěš. Je to šamot. A jo. Vlastně. Vlastně tváři, jako bychom to věděli. Já si vezmu tohle políčko. Dobrodružný román spisovatele Jamese Fenimora Coopera se odehrává v polovině 18. století v době bojů o ovládnutí severoamerického území. Jak se příběh, zobrazující rovněž život a zvyky indiánských kmenů a krásné divoké přírody, jmenuje PM? Nemám tucha. Poslední Mohikán. Aha. To znám, no. Chcete-li vykopat příkop, užijete k tomu patrně dva známé nástroje. Jejich názvy zkracují písmena LK. O které nástroje se jedná? Lopata, krumpač. Ano, to je správná odpověď. V roce 1997 zemřel český sportovní gymnasta, který svou nejsilnější medaili vybojoval v roce 1936 na olympiádě v Berlíně. Nepřátelském ovzduší nacistického Německa získal po skvělém výkonu na kruzích zlato. Jak zní alespoň příjmení tohoto sportovce? Aha. Ale žádno. Napadlo mě to. Jakube? Je to náhradní, to já získávám automaticky. A piju. Označuje se jako kalciferol a známe ji spíš pod jiným názvem. Kterým? VD. Vápní, ne počkej, vitamin D? Nevím. Jo. Vitamin D. VD. Na řadě je pan Kuba. Já už jsem si vybral. Jo, vybral jste si políčko. Za dvě. Byl to český římskokatolický kněz. V únoru 1948 se stal členem ústředního akčního výboru Národní fronty a do konce 60. let 20. století zastával funkci ministra zdravotnictví. Řekněte jeho celé jméno. Písmenka J.P. Kámo, hele, zrovna na ministra zdravotnictví v roce 1960 si asi nespomenu. Nemohl by to být například Jan Palach? Ne. Správně. Nemohu. Byl to Josef Plojhar. A to jsem chtěl zrovna říct, to je škoda, jsem neřekl. Stáří jedince dané stupněm jeho zralosti a vyspělosti se ve vědě o živých organismech označuje slovina BV, kterými? Biologický věk? Jo. To je jednoduchý. Kterým názvem je označován věm neodpovídající skutečnosti? Řekněte tato dvě slova na SK. To nevím, ale určitě to vím, až to řekneš. Máte to na jazyku. Odpovídající nebo neodpovídající skutečnosti? Neodpovídající skutečnosti. Smyslový klan. Je to smyslový klan, ale pozdě. Co se to tady kurva děje? Tato sloučenina se používá jako pigment. A v minulosti se využívala též při výrobě ingoustu. Je z ní běžný název sloučeniny pojmenované podle evropského velkoměsta. BM. Taky jenom, já nevím. Nevíš? Ne. Berlínská motř. Motř. V roce 2003 zemřel ve věku 92 let český spisovatel, který se svým humoristickým románem Saturnin zapsal do srdcí, či spíše do bránic několika generací čtenářů. Kdo napsal Saturnina? Prosím celé autorovo jméno na ZJ. Zdeněk Jiroutka? Tohle z režie nemůžu uznat. Zdeněk Jiroutka. Ty vole! Risknu náhradní tady za tuhle. Jedna z nejslavnějších postav detektivních románů je soukromý detektiv původem Belgičan, kterého stvořila Agatha Christie. To vím, ty vole, to je jednoduchý. Teď je to jméno této literární postavy HP. Harry Potter, vole, asi ne. Hercule Poirot. Ano, je to správně, vybíjí se baterka na malém foťáku.
V souhvězdí velkého vozu se nachází hvězda, na níž si můžeme vyzkoušet svůj zrak. Leje s dobrýma očima uvidí v jejím sousedství hvězdu Alcor. Jak se jmenuje větší hvězda ve dvojici? Na písmeno M. Pane Lukáš? Nemám sebemenší tušení. Je to Mizár. Jedu o všechno tohle, to jedu o všechno. Prostě. Tato řeka pramení ve slovenském Rudohoří. A na dobrý. Středním Rudohoří slovensko-maďarskou hranici. Ústí do Dunaje, zleva pod Štúrovem. Jak se jmenuje? Nevím, která řeka ústí do Dunaje. Je to napísané jedno. I. Je to... Ipel. Já chci tady tohleto políčko. Myslíš, že někdo oslaví své 33. narozeniny? Říká se obrazně, že se dožil věku křesťanského spasitele. Já se ze mě prdel volá. Jak se tento křesťanský dožil? Je to výchlad. Ty jsi tako nevěděl. Věděl, on je na řadě. A já jsem na řadě. A já jsem právě vyhrál. Ne, to jsou sportovní nebo. A pan Lukáš se strany herního pole a proto postupuje do finále. Dun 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 dun. Děkuji. Kolo se právě objevil skrytý ďábel. Takže jsem prohrál, takže na další kolo jde Lukefri a Čmelda. Yes. Tak jo, to byl první díl, doufám, že se vám ten naučně vzdělávací pořad líbil. Pokud tě budu moc rád, když hodíte lajčisko, určitě se na kluky mrkněte do popisku videa. Tady se můžete podívat na další videjka a jak jsem říkal, za 20 000 lajků vám ještě tenhle ten týden hodím druhý díl, takzvané grande finále. Mějte se krásně a ahoj.